Takže dámy a pánové, jdeme na krále Mooglu na extreme obtížnost. Je to můj první extreme duty. Můj první extrémní trial, který už jsou prej docela těžký, jsem slyšel. Takže uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Docela se toho bojím. Ty vole, těch sproutů tady. Tady jsme všichni sprouti. Ježiši Maria. To bude sranda. Oh shit. Tak schválně. Good King Mogul Mok. Sedmý. Ne, jeden, dvanáctý. Anything I should know? No, asi jakoby uvidíme, jak to bude vypadat, no. Takže... nevím, jestli píše taktiku nebo něco. Ready check. No, nevím, co to jakoby znamená, dám teda jakože yes, prostě bych do toho naběhnul a uvidíme, co to provede. Ready 8, všech 8, fokusy... Oj, hele, on už do toho naběh, on už do toho naběh, boys. On už do toho vážně naběh. A z toho musím vám asi vyhnout. Vyhnul jsem se, dobrý, hele, první ablita jsem se vyhnul, let's go. Který je healer? Která barvička je healer, lidi? Která barvička je healer? Jediný, co má stavku? Který má stavku? Jsou to myšo netopíři! Jak mám poznat, který z nich má stavku? Tak bože. Zbílo holí. No nevadí, já zabiju tohle, ten vypadá, že je taky docela jakože... Zvykej si chci stream, OK. Počkat, to byla blbá, to byl blbý skok, nevadí, jedeme dál. Jo, koukám, že tady něco teda healuje, ale... Wait, on je resnutej. Který je ten s tou holí? To je tenhle ten? Já to fakt jako nepoznám. Jo, dobrý, takže teď jsem mu asi jakoby zabil, jo? Proč já se živej? Hold a minute. A proč po něm někde jde někdo další? A proč za chvilku budu mrtvej? No jasně, takže toto je healer, toto teda zabiju. Uj. Vyhnu se. Easy. Tak, teď jdeme do něj. Tak, teď jsem zabil healera teda. Jestli dobře chápu. Teď já si třeba zabiju tohle. Uvidíme, jak to půjde. Tak, easy. Teď skočím na tohle. Třeba. Asi nám to moc dlouho trvá, co? Předpokládám. Wait, what? To máme být tak rychlý? Počkej. To během té minuty nebo těch dvou minut, který jsme tam myšli, tak to jako, že máme sundat celý, jo? Ty vole. Ty vole. Aha, pěkně no. Tady píše prej do not just kill one. Podle mě nikdo neví, co dělá tady z nás, ale uvidíme. Triple Black Metal, tady nejtěžší klasa, perfektní. Takže máme fakt teda jakoby libovou skupinu, jo? Every Moogle needs to be around 10% HP. Je to true nebo ne?
Hold a minute. My tady píše, že after he will heal them, they will repeat to get them low to and kill one. Wait, oni mi tady píšou nějakou taktiku, kterou úplně nechápu. No, uvidíme. Mám pocit, že mi tady říkáte vy tady v chatu jinou taktiku. A jinou taktiku tady budeme provádět. Pre jakoby všechny máme dát na 10%. Jako všichni ty malí. A potom switchnou do toho mugla s nějakýma debuffama třema. To je v pohodě. Takže prej je máme dát všichni na jeden ten. Jako nevím, mě tady říkají, že prej je máme dát všichni na 10%, jak moc je to true taktika? Jau, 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 jau. Jo, mě to přijde jako pičovina, protože ten healer je vyhiluje, ne? Nebo ne? Dobrý, ten má 10%. Já tady nevím, co je moje abilita, co je jakoby abilita těch dalších, no ale on je healuje ten healer, to prostě jakoby nějak... Ojojojojojojojojoj. Ooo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 
Dobrý, ten je na 10. Všichni jsou zhruba na 10%. Co teď? Vadu. Jste zavezli najednou všechny velmi rychle. OK, takže teď jakoby zabijíme najednou všechny velmi rychle, jo? Ne, teď je to v piči a teď je to v piči. Now get everyone to 10% again, OK. Tak teď máme zase všechny 10%, jo, znova. Jsme jakoby nezabili asi všechny naraz, nebo nevím? Jo, takhle, jo, jasný, takže my v podstatě děláme to, že je zabijíme jenom proto, aby se on zabil sám, chápu to dobře. Jo, takhle. I see now. To je chytrá taktika. Dobrý, hele, máme to. To je ale, to je stejně strašná píčovina. Ne, hlavně ho nepíchnout. Dobrý, teď se resnou zase. Jo, a on použije na to svoje vlastní APčka. Jasný. Teď teda máme jít jakože do něj, nebo au? A teď nukebox, teď nukebox. Prej jakoby ne nukebox, ještě. Prej jakoby teď všichni... Teď ještě máme dát ještě jednou prej. Bá, ty vole. To je kravina. To je ten boss. Dobrý, hele, teď jdu tady do tohohle. Tak, teď ještě sundáme tohohle. Teď ještě sundáme tohohle. Je
tam ještě někdo, a tam je ten Piko Piko. Dobrý. Jsou všichni. Now kill all, ok, prej teď kill all. Tak jo, no tak nejdeme zabít, BOOM! A teď nuk tohle, co? Jo, teď nuk tohle. Easy. Asi limit break. Easy! Easy! Jednoduchý. První extreme trial pryč. Nádhera. Dal jsem zase ten limit breaker, ale tak to nevadí. GG, tyjo. Úplně jednoduchý, komicky snadný, tyjo. Když ne, tady už musíte prostě znát tu taktiku, tyjo. Ale mám za sebou svůj první extreme trial, dámy a pánové. Nádhera, mám za sebou svůj první extreme trial. Teď bych dal jakože... Wait a minute, co padlo za loot? Nějaký 100 item level, dexterity věc, to je mi celkem jedno, to stejně nepotřebuju, ale ty vole. Jako já jsem četl ten chat a prostě jakoby se divím, že to stihl napsat, tyho cápeček. To bylo výborný, ale... Jako líbí se... Tak taky zatím se mi zatím líbí, tyjo, ale... Já si dovedu na ty jako vyšší obtížnosti teda ještě. Tak proto tak málo pokusů, prostě jsme to dali na druhý pokus. Což je skvělý, tyjo. Ale hej, líbilo se mi to, jo. Těším se na další encounter teda.